Zemřel režisér a herec Jan Kačer, bylo mu 87. V 60. letech se objevoval ve filmech Nové vlny a spolu založil Pražský činoherní klub. Před 8 lety dostal řád Tomáše Garriga Masaryka za vynikající zásluhy o rozvoj demokracie, humanity a lidských práv. Buržoazní původ Janu Kačerovi stížil cestu ke studiím. Až po keramické škole se mu podařilo vystudovat divadelní režii. Právě na Damu potkal i svoji pozdější ženu, herečku Ninu Divíškovou, a zakotvil v prvním angažmá v Ostravě. V roce 1965 stál u zrodu Pražského činoherního klubu. Na jehož uměleckém směřování se výrazně podílel, a to i herecky. Utekla na ulici hledat spravedlnost. Především však režijně. Slavné jsou jeho inscenace ruské klasiky, například Višňový sad a Revizor. Revizor z Petěrburku a inkognito. Počátkem 70. let hostoval režijně i v Národním divadle a tady vytvořil jednu z nejvýraznějších inscenací té doby, Brechtovu Matku Kuráž s Danou Medřickou, kterou komunistický režim po několika reprízách zakázal. Hlavou zeď neprorazíš. Jeho tvář zaujala i filmaře a do společnosti tvůrců Nové české vlny ho dostal snímek Bloudění. Poslyšte, já mám báječného otce. Děkuju. Před kamerou ho nejvíce proslavil Ewald Schorm, snímky Každý den odvahu a Návrat ztraceného syna. Vy nejste šťastná. Dalším výrazným snímkem pak bylo Údolí včel, kde si zahrál asketického a fanatického řádového rytíře. Já jsem to dotáhl tak daleko, že jsem měl denní stravu, trojuhelníček sýra a jedno rajské jabko. Kudy se dostal na Wolfenberg? To jméno jsem neslyšel, pane. Vlkov chceš-li. Po sovětské okupaci se nijak netajil svými názory a komunistický režim na to nezapomněl. Donutil ho odejít z činoherního klubu a ani filmové nabídky nepřicházely. Točil pouze malé role a nebo na Slovensku. Ani televize mu mnoho šancí nedala. Vy jste do něj úplně zamilovaná. Byla to nelehká doba, ale dokázali jsme ji s rodinou překonat, vzpomínal Jan Kačer. Já jsem prakticky neměl žádný šance se živit. Já jsem se romanticky domníval, že budu jezdit taxíkem, ale to vůbec nejde. Nemůžeš jezdit taxíkem, když jsi známej. Po revoluci se začal společensky angažovat. Byl členem Občanského fóra a stal se poslancem a ředitelem Charty 77. Začal spolupracovat s Národním divadlem, co by jeho kmenový režisér, a zároveň začal i hrát, a to i v činoherním klubu. Je tady sám, ne? Hraje se tu divadlo. Našla si ho i mladá generace filmařů. Za vynikající zásluhy dostal od Václava Havla medaili. Pro státní vyznamenání od prezidenta Zemana si o 18 let později osobně nepřišel. Převzali ho jeho dcery. Život je nedělitelný zázrak a že se má člověk snažit v něm hrát nějakou aktivní roli a nebrečet a brát ho vážně a zároveň pokorně. Na Jana Kačera vzpomínali kolegové a přátelé. Vyzdvihovali jeho upřímnost, pracovitost, smysl pro humor a ze všeho nejvíc lidskost. Byl hrozně inspirativní člověk, který nějak rozuměl tomu, co toto herectví vlastně je, do všech podrobností. Uměl o tom hezky mluvit a uměl v lidech provokovat nějakou energii. On byl opravdu úžasný, chytrej, velice sečtělej. A přitom to nedával nikterak na odiv. No a to, že byl prostě prvotřídní herec, tak to bylo, že byl hvězda jak filmová, tak prostě divadelní. To je beze sporu. A ČT připomene Jana Kačera programovými změnami. Dnes po 8. na jedničce jeho medailonkem, na dvojce po 10. dokumentem z cyklu Zlatá 60. a filmem Nikdo se nebude smát. Art zařadil před 9. dokument Hotelier. V neděli pak ČT1 uvede pořad z cyklu Úsměvy a Art dokument o zesnulém umělci a hru Rozhovory.